Mám být tak radost, no. To měj, protože vypadá opravdu jasně. Pojď, Pračenko, pojď. Já jsem měla hodnu chabru. Jo, na to žádná. A to ne. Začátku jara, on já nevím. Karla, to si dvou rukovi, co jsem o těch dvou rukovi měl uloví. A vyšlo. Jen ti prožením. A oleju. Jsem soloj. Asi si má rád. No, ale nevím, no. Pratinko.